důležitost toho zápasu, že jsme tady vlastně hospodařili už hodně utkání v domácím prostředí a my jsme nutně potřebovali dneska ty tři body a samozřejmě, že jsme hodně šťastní, že jsme tady se porazili, protože s ním máme z minulých let hodně špatnou bilanci. Samozřejmě Pardubice jsou skvělý mužstvo, předvádějí tady výbornou hru a musím říct, že dneska prostě jsme si to vítězství opravdu zasloužili, protože jsme měli víc šancí a přečkali jsme hlavně tu přesunovku 15, která vždycky měla to domů týmu, který to vydrží, přijde zkušku štěstí. My jsme tam zároveň to štěstí měli, měli tam nás otřásl ten gól vlastně na 3-2. Vlastně přesilovce, my jsme tam pocenili jednou pouka, ale je důležité, že jsme tam utkali do té.